Jelikož jsme pokoušové, tak jsme zapomněli točit úvodní video, tak si představte, že je dneska ráno 8:30 a my teprve vyjíždíme. Takže ahoj Legomaniaci, vítejte u dnešního vlogu. Dneska se mnou směrem do Lego Store vyrazila nová parta a to je Lego příběhy. Zdravím všechny animátory, jděte se. Ráďa. Čau. Irča. Ahoj. A my se na vás těšíme, až se s vámi uvidíme. Jasně, už jsme se s vámi viděli, ale budeme dělat, že ne. A jsem zvědavý, kolik vás tam bylo, bude. Tak se uvidíme v Lego Store. Jo, a co jsme přivezli, přivezeme. Těšíme se na vás. Čau. Čau. V našem klasickém místě máme náš klasický kroužek trapáků s legem. Schválně si všechny poznáte, jo? Schválně, ale nebudu říkat, kdo je kdo. Jsem zvědavej, jestli v komentářích napíšete správný jména. Jakož takhle jste slaví narozeniny, tak si můžete postavit dílky a tenhle ten speciální průmyslový dort, který se krásně vidí. A tam taky něco přidáme, ne? Dneska v Lego Store můžete potkat i místostavitele v nadživěký velikosti, tuhle tu Lego figurku. A kdo půjdete okolo, všichni určitě fotte, protože je boží. Boží! Čau! Co jste dneska potkali s mistrem Šárkem, Star, který přijel dřív jak my, takže dostalo se všechny dárky, co tady byly, že jo? Já jsem to tady vybral. A kvůli němu na nás nic nezbylo, že jo? No jasně, no, asi 10 tašek, mám plný auto, no, takže... Mě zajímá, jaké jsou tvoje plány na letošní rok? Jo, no, to nevím ještě, uvidíme, no, nechám to tady nějak plynout, ale teď budeme stavět diner, takže to je můj set, na který jsem se hodil. Takže se tě už nebudou všichni ptát, jestli máš diner, nebo ne? Už se mě nebudou všichni ho mám a těším se, až ho postavím. Takže už se budou ptát jenom, co budeš stavět, jo? Jo, to nesmyslí, tato otázka je jednoznačně, no, hlavně jako co stavíš a tak. No, ještě mám to znám, nadpise, že ale v pohodě. Já už jsem na to zvyklý. Takže tak? Jo, jo. A ty stáš se na tu výstavu podívat ještě dneska? Jo, jo. Protože dneska je i Lego výstava a my se tam taky půjdeme ještě podívat. Yes, pojedu se tam mrknout trošičku později, ale přijedu, jo. Skrce, se potkáme prosím, tam. Jsi moc vysoký. Přátelé, mám tady dneska i Kulhase a od něj jsem dostal tenhle ten set, protože já bych nebrečel, že jsem ho dostal, že mi ho parčár vybral všechen. Takže děkuji převelice. Jo, jo. A chtěl bych tady pozdravit i Honzuse, kterýho jsme dlouho u nás neviděli. Ani neuvidíte. A to nám ti pár asi stačí. Podívejte se, jaký mám servis, jo. Myslím, že mi tady plní krabičku pro Peťulu a pro mě. A jako vypadá to, že tam toho se vyjde docela hodně. Co se o tom myslí pan Atreus? Pan Atreus říká, že to je frajer. Je to tak? Tak. V rámci oslavy Lego Store si můžete nechat namalovat na obličej cokoliv s tématikou Lega. Což si myslím, že je super a už to využijte. Teda asi až to uvidíte, tak už to bude pase, ale je to určitě super. A až to bude příště, tak to 100% využijte. Kolik máš dneska pro lidí už? Ráno tady byl největší nával. A víc dneska nebo víc včera? Já jsem tady včera nebyla, takže... Takže víc dneska tím bárem. Asi jo. Tak děkuji moc. Rozhodujeme se, který set vzít. Jestli vzít ten tank, anebo vzít tenhle ten 4 plus set. A jelikož jsme se nemohli dohodnout, tak jsme se rozhodli, že hodíme kostkou. A tahle vrchní strana kostky, kterou nevidíte už, bude tank a spodek bude 4 plus set. Tak tady předám telefon, to drží, prosím, děkuji. A jdem na to. Takže tank. Je to tak. Tak je to dobrý. No a jelikož novinky už vydávalo spoustu jiných youtuberů, tak to vezme jenom zevrubně. Tady je nějaké základní space, které teda vypadá úplně super, je fakt se mě líbí, se na mě být tady ta základna vzadu, to je boží. Tady si všimněte tady toho Spider-Man setu a k němu je tady nový i rozšíření se Sandmanem. Dá se to napojit dohromady, vypadá to suprově. A taky na tím docela přemýšlím, že ho budu asi potřebovat. A co nesmí chybět, jsou kytičky, protože ty kytičky vypadají čím dál tím líp. Tady ty růže jsou boží. Tady to je boží, vypadá to fakt pěkně. Atreus je velký drsňák, takže je úplně jasný, co si koupil, že jo? Happy Meal, kámo. Happy Meal se silníkem. Tak. Co jiného si mohl koupit, Atreus? Co se vyplatí. Takže dva bíkniky, kámo. Tak. Atreusi, nejsi trochu starý na to hrát si s plastem? No. No. Zdravíme Aidama. Trošku, no. Co stavíš? Kolečka. Kolečka. Pak s tím musíš udělat pořádný Wii. Takhle to vypadá, přátelé, když nás vyženou z Lego Store. A nám ten plast ještě nestačí, potřebujeme další prostě. Samolepek je tam, jak? Samolepek je tam skoro stejně jako v Nissan Skylineu. Na počet dílku je to docela brutus, no. Dobrý jump. Tak jsme společně s Lego příběhama vyrazili na Lego výstavu, která je v Zoši Chmelnice. Tak jsem zvědavý, co tady všechno najdeme a uvidíme. Je to určitě. Je to dobrý. Určitě. Kdyby vás zajímalo, jak má ideálně vypadat vystavený UCS Tazercrest, podívejte se na to. To je jako hustá přistávací plocha.
To se mi fakt strašně moc líbí. Na to musím zadat někde návod. A hned vedle ještě tahle hustá základna. To je masakr. Kdyby vás zajímalo, jak to vypadá na takovém festivalu, tak LEGO tady na to má svoji vlastní verzi, kde je mrak lidí na jedné i na druhé straně. Je to tak detailní, že tady je ta krytka pro kabely, která vede až ke zvukaři tady na můstku. Sedí tady nahoře, tohle to bude asi osvětlovat, zvukař bude dole. Tady jsou stánky, dokonce tady viděl Radegas někde. Tady. Tady spoustu lidí, plno života. A tady ještě druhá stage, to je mazec. Tojky, všechno tady je. Masakr. Přátelé, kamarádi Legomaniaci, představuji vám oficiálně Kanaka, poprvé u nás na kanále, který je autorem téhleté úžasné monstrózní stavby, která je teda hustá, jako já nevím, kam se dřív koukat. Tady se točí Grogu, prostě tam je spousta Star Warsů, všechno tady je. Tak co nám k tomu řekneš? Co byste chtěli vědět? Co je za tebe nejlepší část tohohle setu? Nejlepší? Tak nejradši mám samozřejmě tu první raketu a tady tu centrálu. Jak dlouho jsi to tak stavěl, tu centrálu? Asi měsíc. Když je čas, tak to je rychle. Když je materiál a je čas. To je nejdůležitější. Tady máš Fialyho Spacemana. No, není tady sám. Hustý. Je jich tady kolem 25. Hele, Akbar. No, máme. Je to past. Lego je past, nekupuj to. No, kolik je v tom tak peněz v té základně? Teď jsem říkal, no, něco přes 750 000 z toho. Ty brďo. Milion to asi nebude. Milionu jsme se nedopočítali. No, nech bejt. Tady i ty Simpsony jsou drahý, že jo? A některé Simpsony jsme dostali od Aflara 10. Je super, jak to prostě tady, fakt jako tady ty kostýmy, ty jo. To je boží. Tady prostě fakt vlastně někde něco jsou je. Jsou všechny barvy Spacemanů, které jsou k mání v současné době. Jich 11. A kdyby tady byli kluci, bylo by tady to ještě víc, no. Dva synové pomáhají stavět, ale teď tady nemám žádný. Tady běží ještě nějaká obrazovka. No, tu hru si vyzkoušejte. Tady si můžou načíst kód a mrknout. To je hustý. Mrknout se na Instagramu je odkaz. A to je přímo tvoje hra, ne, nebo? Ne, to není moje hra. Je to hra od fanoušků, jmenuje to Classic Space Adventure. Hustý. Slovo LEGO se tam nevyskytuje, protože to není licenciované. Kvůli právům, no, jasně, no. A mě teda nejvíc se líbí tamhle to Space logo. Jo, to mě tady ty blbinky mě taky baví. To je mazec. A já fakt nevím, kam se dřív dívat, jezdí jednokolejka, že jo. No, to jsem se nechal. Ta se tady zastaví a pojede zpátky, jo? Odrazí se a jede. Hustý. Jo, a to jeli. Hustý. Jezdí dobře, tak když jak půl dne na tu jednu baterku. Jo, to nemáš napojený, to je fakt na baterky. Jo, tady se točí ten Grogu. Tady se točí Grogu, hele. To je super. A Cantina Band. Dost věcí. Je tam i Cantina Band? No, tam je Cantina Band. A jo, tamhle. Jo, to je ten nové teď. Hustý. Jasný. No tak děkuji moc. Je tam hodně, když jsou tady synové, tak je toho tam, říkám, minimálně dvakrát tolik. Jo, já koukám, že i tady jsou, ještě tady je za to, zajímutý žvejkal. Jo, jdou osvobodit Leju zrovna. Leju tady nemáme, někam jsme ji. A tady ta Friends figurka je super, ty. Rozpadlé po té cestě, ale to je mazec. To je fakt hustý. Tak jo, tak ti děkujeme převelice. No, za málo. Kdybyste byli místní, přijďte se ještě podívat, zítra jsme tady od 9 do 4. To jim bohužel nejsme. No. My to máme my bohužel daleko. Sledující, ale asi to nestihli zveřejnit. Tady jsme objevili ještě jednu specialitku, tak nám k tomu můžeš klidně něco říct. No, přiznám si, že zapomněl jsem jméno toho, kdo mi to tiskl, ale má všechno pohyblivé. Hlavu, nohy, ale nedrží tak dobře pohromadě. A to máš na tom nálepky teda, jo? Potom ještě a nálepky jsem si dělal sám. Jo, dělal bez nálepek. Taková, tady máš vedle něj ještě rytíře, jo? Vedle, ten už se trochu rozpadl, tomu padla hlava. Ty jsi to kvůli něj oddělal, už to nedáš zpátky, hele. Možná se to povede. Tady máte ještě srdíčko, to je taky boží. Mazec. To někdy v říjnu, v listopadu. A tady ten mupet je skvělej. Jo, ten bubení. To by tam dali bez takovci. Ještě za instanci. Tady jsou nový Spacey, co vyšly letos? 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 První. A vypadají teda fakt dobře. Který se ti líbí nejvíc z nich? Myslíš model nebo? Model, no, jakoby oficiální. Model, tak já mám dva favority. Ta raketa samozřejmě a ta bugina. To je skvělá. Jo, tady ta, jo.
Aha, aha. Ty nemají chybu prakticky. Takže pokud vás zajímá Space, teďka už víte, který koupit, který jsou nejlepší. A máš i ty Friends Spacey? Ještě ne, ale budou. Čekáme na akci. Jako každý. Čekáme. A Friends figurka tu je? Zdravím taky fandu Lega Tomáše, se kterým jsem se potkal už v Lego Storeu a i tady. Ano, taky zdravím všechny. A co se tady, co tě tady zaujalo nejvíc, Tome? No tady koukám akorát na tady toho červeného trpaslíka a prý na to bude návod, říká tady vystavovatel do roka. Takže si ho budeš pořizovat? No, pokud to byl nějaký rozumný kosky nebo to renec stát, tak asi možná jo. Oho, oho. A za mě teda tady ta vzducholoť je skvělá. To je mazec. To je skvělý. Ještě jak to má pod sebou ty mraky udělaný, prostě. To je masakr, ještě jak to bliká. Dlouhé roky říkám, že mě Brickheads moc nezajímají, ale jdete takhle všechny dohromady. To vypadá suprově. To je masakr. Které se vám líbí nejvíc? Kterýho byste si koupili a vybrali? Já to zkusím jednu dát, jestli náhodou to nepojede. Ona ta červená je určitě špatně tato, ale zkusím vám tam dát žlutu, jestli náhodou žlutá nepojede. Tady v jednu chvíli žutá jela, tak zkusíme, pozor. No, nepojede. Je to rozbitý, je mi to hrozně žitý. Ale teď jo, teď jsme to viděli. Takhle to má fungovat, ale jako proč? Proč ona takhle hrozně... Hele, a teď, jako proč? Plameňáci. Takhle vypadá, když funguje. A takhle, když nefunguje. Ale je to masakr. To je prostě z průhledných dílků. A je to podsvícený. A vypadá to skvěle. Dioramata Hvězdných válek jsou boží. Ale tohle diorama, tohle má prostě úplně všechno. Hele, prasátka, ovečky, kačenky, baráček s lidma, padající figurku. Tady je prostě úplně všechno. Úplně všechno. A teď něco pro LSR. Tohle by se jí mohlo líbit. Jen se trošku bojím, že když ji to ukážu, tak to budu tě potřeba postavit taky. A bude říkat tak dlouho, že to potřebujeme podobně postavit doma, že to budeme muset taky udělat. A řekněte sami, že to je boží. Tak mistře Šárku, co jsi tady vybral? Já jsem si vybral tuto nádhernou mumii, ruční práce, podívejte se na to. Jako. Tak krásná, jak s tím maleš, tak to není vidět. To je fakt krásná. Jako. A to je hlavička z čeho? Poveden. Z Lego. No ale z jaký figurky? A to jestli jsi nepoznal, tak to je Lego, jeli do ní. Aha, já jsem si říkal, že mi to něco připomíná. Bude to asi nějaká mumie, bych řekl. Takže necháme vás, abyste nám psali v komentářích, z čeho je tahle ta hlavička. Přesně tak. Nepadá to suprově, ty jo. Krásně. Je tady i spousta dalších. Velice nádherného nějakého diorama, který je vyloženě nabitý nápadama, tak já se vlastně zeptal, co bylo inspirací k tomuhle tomu? No, vlastně kromě toho, že se hraju s Legem, tak pomáhá mi vyvítopně Věroměřím v Železničním muzeu, takže jsem si chtěl postavit kolejiště. Vlastně první nápad byl, že nebudu stavět jako ostatní do kolečka, ale takový posunovací toto mám, vlastně jsou to tři koleje a mezi nima se střídají vlastně nákladiště s nějakým zbožím. Původně jsem to měl pár krabic, potřeboval jsem další a když jsem sehnal levně krabice, tak u nich byly mimoni, takže najednou už to jsou taky mimoni. Takže no. Tak se musí i mimínko nějaký. No, to je černý pasažér. To vlastně ještě jeden postrach, který tady dneska není a kamarád, když jsem tu u toho nebyl, tak mi to dělali takový naschvály, takže mnoho věcí z toho je díky ním tady. Mně se líbí, že je tady strašně moc takových jako drobných nápadů. Tamhle třeba vidím z Lego no. Filmu. Tady je vlastně Unikity, tady ještě Benny, ten to má letadýlko, co si pouští, ten je z Lego příběhu. Palce na černý desky. Doporučuju. Černý desky? Jsem. Jo, ok. Tady je prostě takový tam bludiště. Je masakrový. Když se projde domečkem, tak je to prý správná cesta. A teď je to slepý, takže ten se tam zasek někde. To je právě ten. Aha, jo, bylo takhle. Takže tudy ne. Můžete vidět youtubera fakt, co? Je to náročné. Jo, tady taky ne, takže tudy. Tak, tak. Ne, taky ne. No, a jsem na startu. Dobře, to mi asi stačí. Tak Lego příběhy jsi našel svůj favorizovaný set a to je tenhle. No, protože je to lokace, která mi připomíná Mafii jedničku. A čím? No, hlavně tou jednokolejkou a těma ulicema a těma autama. Je to takový to,
je takový to prostředí. Aha. Tady chudák pan Uklouz na záchodě. Tady je nějaký bar s pořádnýma mafiánama, kino, nějaký bazén, sauna, trezor a metro. Tady má dokonce i výstup to metro. Dobrý. Tady je Empire State Building, kde sedí 4 kosmonauti. To je pecka. Tohle to je hustý, no? To je fakt hustý. Je tady mnoho různých mozaik a obrazů, tady třeba Kurt Cobain a Folrades. Tady ta velká cosi, nevím, jak se tomu nadává. A tamhle na kraji ještě. Ty jsou jako hustý, no. Dobrý den, vítáme vás tady v naší americké restauraci. Představte si, že jste Lego panáčkem, přijedete k nám na kole nebo na motorce, vystoupíte, zaparkujete, vejdete dovnitř, usadíte se tady u nějakého úžasného stolečku, objednáte si něco k jídlu, tady u nás se platí a dneska máme speciální nabídku. Čepujeme tady jahodovou nebo citronovou limonádu. Potom můžete jít na WC, ale moc se omlouvám, uklízečka má dovolenou. Proto to takhle vypadá, tak doufám, že nás nenahlásíte na hygieně, aby nám to tady nezavřeli. A víte, co děláme se zbytkama? Nevíme. Tady máme hlavního pojídače zbytků. To je super. Tak, můžeme pokračovat. Tady jsme pro vás připravili snídaní. Sice to je už od rána, tady je to trošku pokorále, ale je vynikající snídaně. A co je na naší snídaní nejlepší, je náš čaj. Všimněte si, že o čaj je obrovský zájem. Dokonce i někteří Lego panáčci se porvali. Někteří dokonce i vylezli na žebřík. Občas nám tam nějaký žblunkne, tak ho potom vylovíme, aby se neutopil. Teď vám vysvětlím, proč máme tady ten světelný meč. A já se vás zeptám, jestli víte, čí to je světelný meč? No můj. No ale jako jaké postavy ze zních válek? No je to můj světelný meč. Nikomu ho nedám. Ten světelný meč je proto, že tady je velká bitva. Planeta Skarif je hnedka vedle a bojují tady. To kdyby náhodou se chtěla bitva přesunout se do toho pole, vezmu světelný meč a budu to tady bránit. Pojďte, můžete cestovat na naši úžasnou planetu Skarif. Mm-hmm. Bojují tady proti sobě dvě družstva Lego panáčků. Hodní a zlí. A všimněte si, tady toho jednoho zlého panáčka využil toho, že se nikdo nedívá, připlul tady po moři a chce jim takhle vniknout do zad, že bude prostě škodit ze zadu. Ale nebojte se, s Lego panáčkama to dopadne dobře, protože když začnou prohrávat, budou utíkat tady do těchto raketoplánů a odletějou do vesmíru. A jsou zachráněni. A poslední věc, kterou vám chci tady ukázat, tady máme úžasnou věc, polární zimní stanici. A právě v tuto chvíli se tady natáčí film, dokument o tučňácích. Tady tučňáci takhle hopsají do té vody a tady tenhle ten panáček je natáčí. A aby neměli hlad, tak chytá tady tento pro ně rybu, kterou tady na tomto grille připraví. A tady, všimněte si, máme iglu, kde budou spínka. No, rohlík tam už mám. No podívejte se na tohle. Na ty stromy, na ty detaily. To je boží. To je fakt boží. Tohle to bych v životě nepostavil, ty. A tady máme obrovitánskou Elfie Sluj, kde je tolik detailů, že ani nevím, kde začít. Tady, tohle všechno. Musím na to, že pomalu bych se tam mohl potom doma projít ještě. To je hustý. A robotický Pikachu, ten mě hodně zaujal. Ale dám z něj trošku strach, takže jdu radši od něj. Na tohle jsem dostal poručení, se podívám, že jsou tady všechny možné vánoční zvyky.
Tak schválně, kolik jich dokážete v tom rolu najít? Já jsem jich našel docela dost. Ale nechám to samozřejmě na vás. Necháme to hezky doprojet, ať tady všechno vidíte ze všech stran. No, obrovitánský kus města samozřejmě nemůže chybět na žádné výstavě, že jo. I s trhama vánočníma. Velkou kostelovou věží. Dalšími a dalšími a dalšími domy. Hlavně se nedívej na střechu. Jsou tam špatně otočené dílky. Ale to využití těch dílků na střechu je dobrý, to se mi líbí. Vypadá strašně dobře. Stejně jako tadyhle ty zakulacený dvojky padají dobře na té zdi. No a pro nás fanoušky Star Wars je tady tahleta úžasná figurka. Jejíž jméno vám nebudu říkat, protože to je napsaný. A když se podíváte na vzor, tak to vypadá až neuvěřitelně přesně. No a co lepšího bychom tady mohli najít, než tahleta velká bitva na Geonosis. Kde vidíte klony Phase jedničky, spoustu zmasakrovaných droidů, velikánskou horu, kde jsou další droidi, tady ta nájezdní rampa. Nahoře dokonce letí jedna stíhačka. A z druhé strany jsou tady další kloni. Tady jsou teda Phase dvojky, ale to nevadí. A tady je celá továrna na droidy. Mějte se. To je detailů, co? Tady dokonce i Padmé, jak běží. Schválně, tam bude někde i Anakin. No, nevidím ho. Tady, hele, jsem ho našel. No a až ráde zastaví Titanic, tak doufám, že si koupíte ty světla. Protože s tím osvětlením, to je ještě úplně jiný level. Jo, jo, je to hustý. Však jak bavilo to sluníčko, tak to je plotma. No a na závěr se dostáváme tady k Šárce, ahoj. No jasně, to nejlepší na závěr, že jo. Teda jste připravila spoustu zajímavých věcí, které nám určitě velmi ráda představí. Jo, my tady máme sled, tady teďka u dětí frčí, ty se to rozložej na dílky, mají tady nápovědu vytištěnou, aby se to... A zrovna Mimoň, že jo? Mimoň teď bude takový moje téma, tak to trochu a z Pokémonu Pikachu a tady zase dinosaury, protože teď jste jako... akci s neziskovou, ale je to dinosaurí téma. Jsou tady šachy, jsou tady balanční destičky. Tady samozřejmě Šárka Brick. Moje jméno, ano, z Lega kostiček. Jakože kostky pana Šárka, jo? No, tak jsou balanční destičky, se vlastně koukali ty kulečky do správných barviček. Taky není úplně jednoduchý se trefit, že? Není to jednoduchý. Ale necháme Šárku, ať se trefí schválně, jo? No, právě. Jakož to autor hezky, hezky. Tleskáme. Tleskáme. Tak to, co nás na našem kanálu samozřejmě zajímá nejvíc, že jo? To je hustý. Tady vidíte rebely. Proti Impériu. A co jsem tak pochopil, tak všechny modely si Šárka stavěla sama. Jsou jenom inspirovaným rolema z kalendáře, ale jinak je to vlastní. Což je super. Tak jo, tak děkujeme. No a klasické zhodnocení toho, co jsme si koupili. Takže Lego příběhy, co jsi dneska koupil? No, já jsem si teda koupil tohle, což bylo zdarma teda v Tesku, co jsme... Měl jako prázdný, jo? Je to prázdný. Aha, aha, ale škoda, co? Využije se to, vždycky stojí, že? Tady další zdarma věc, to byl dárek k nákupu. O, krásný dáček. Tak si koupil tady burger, dodávku do své dodávkové sbírky. Ještě jsem teda v LEGO Muzeu vyměnil tři figurky a půl a dva droidi a mění se i za polybagy. No to je hustý. A tu nejhlavnější věc je asi tady exekutor. Superstar Destroyer. Fakt, hustý, je, hustý. Takže spokojen s cestou dneska? No určitě, poznal jsem další dva nové lidi. Tak to je skvělé. Takže my vyhazujeme LEGO příběhy doma, valíme směr náš domov a zase se vám ozvem. Čau. Tak a my jsme doma. Zase jsme přijeli za tmy, klasika. Je čas, zatím se nekoupili sice nic, ale doufám, že se vám výlet s náma líbil, že jste si užili. Ano, ano. Vypadají trošičku zmrzlý. Trošku. A já doufám, že se tam ještě někdy pojedete. Určitě. Jsem rád, že jste vyrazili a těším se zase příště. Vy taky, čau. Tak čau. No a tím pádem už s nákupem chybím jenom já. Tak se na to pojďme podívat.
No a u mě těch věcí bude, jak už asi očekáváte, celkem dost. Začnu tedy tím, že jsem opět dostal od Aflora 10 dárečky, které mi dovezl z jeho dovolené, děkuju moc. A to jsou tyhle ty petit blok neboli malá kostka, na to jsem docela zvědavý. A k tomu tady ředitele Krenika. Toho jsem sbírce neměl. Stejný způsobem jako videu z něj vytáhnu klíčenku a přidám si ho mezi imperiální důstojníky. Do naší legovny jsme dostali tyhle dvě figurky, které velice rád dětskám dovezu a přidáme mezi sbírku našich figurek. Děkuju. Jak už jste viděli, tak mi Kulhas dal tenhle ten set, který dostal přímo v Legostoru. Samozřejmě, Friends nesmí chybět, že jo? To je jasný. Stejně jako Lego příběhy, i já jsem si z Teska vzal tuhletu krabici na minifigurky, která je bohužel prázdná, nic z ní není. Ale přesně jak říkal on, vždycky se ta krabice může hodit. A já jim můžu přidat vedle té modré, kterou mám z Marvelu. Blbě se teda zavírá. Ale vypadá prostě dobře. Do svého Lego pasu jsem dostal několik nových razítek. Tohle a tyhle tři. Těším se, až nasbírám další. A taky se těším, až dostanu tu figurku. Protože jich mám kolik? 6, 9. Chybí mu už jenom jedno jediné razítko. Tak jsem na to docela zvědavý. Ještě k tomu v Lego Store dávali takovéhle brýle. A ty mi samozřejmě nemohly chybět. V Lego muzeu jsem vyměnil asi nejvíc figurek, co jsem kdy v životě vyměnil. A to tuhle, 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 tyhle dvě, tuto trojici, dva hlídače zákona, tuhle, tuhle a závěrem tuhle. Kdo máte figurky navíc, stavte se určitě v Lego muzeu, s nimi se vždycky domluvíte a něco vyměníte. No ale to jsem ještě pořád nic nekoupil, že jo? Tak jde na to. Koupil jsem si tenhle Star Wars set, protože v něm je úplně úžasná figurka Bo-Katan a co jsem to koukal na recenze, tak nevypadá úplně marně. Pak tu mám tyhle dvě krabičky, které mi pomáhal naplnit misony. Jedna má na sobě Ičko, to znamená, že je moje, druhá Péčko, to znamená, že je pro Pepe Peťulu a určitě jí brzo pošlu. A díky tomuhle nákupu jsem samozřejmě dostal taky tohoto speciálního čínského draka, který už na krabici vypadá skvěle a těším se, až ho vidím postaveného naživo. No a tím pádem to je pro dnešek už úplně všechno. Děkuju vám, že jste se dokoukali až úplně do konce a vidíme se zase brzo. Ahoj!